Míšo, tak prosím tě, ty jsi na Českým Slavíkovi, já občas chodím na tyhle soutěže, protože mám ráda muziku, ale tebe jsem neviděla, ještě jsi poprvé, je to tvoje premiéra nebo ne? Je to tak, jsem poprvé na Slavíkově, užívám si to, viděl jsem zpívat velké hvězdy, ocenit velké hvězdy, takže jsem tady rád a je mi ctí, že i já můžu předat jednu scénu, takže se na to těším. Vy s Luckou budete předávat, já počkám samozřejmě i na Lucku, až se oportuje a řekni mi, prosím tě, co ty posloucháš za muziku? Já poslouchám takovou všeho chuť, mám rád a samozřejmě i českou muziku hodně, dokonce posloucháme v poslední době takový rádio, kde hrajou samý český písničky, takže v poslední době běží hodně ty český hity z těch 80. 90. let a to mám rád, ale samozřejmě někdy mám náladu na R&Bčko, jak se dám R&B v autě třeba, takže takový mix. Jasně. Já vím, že ty hodně sportuješ, řekni mi, co posloucháš třeba, já nevím, jestli dáváš Orbitrek, nebo co ty dáváš, ale... Tak. Nebo nějaký kolo, nebo nějaký pás? Pás, Orbitrek, Rotoper, všechno to střídám. Tak. Posloucháš muziku toho? Pouštím si takovou motivační hudbu, mám takový speciální sety na to, aby mě to nakoplo vždycky a tak. Takže roky třeba tam taky zazní, to je nejlepší. Že? To, když už nemůžeš, tak můžeš ještě třikrát po roky. Jasně, já se dívám, kde je ta tvoje krásná Lucie, nicméně ona může... No, ale teď jsi ztratil tady, co za... Takhle se zakecáš prostě zákulisí s brunetou a... Moje blondýna je pryč. Co s tím? Blondýna je pryč, člověče, no nevím úplně, se červenám pod make-upem, každopádně řekni mi prosím tě, kdo hlídá. Hlídá, máme naštěstí babičky, dědečky, všichni obětaví, takže děti se na nás navíc dívají, když ta malá Linduška asi spinká už teďka, ale takže je zdravíme tímhletím, kdyby se dívali na přenos na TNCZ a jsou v pořádku, máme informace. Jasně, řekni mi, jaký je to vlastně, když děláte s Luckou ve stejné televizi a chodíte prostě, jezdíte spolu do práce, tak jaký to je? Je to v pořádku? Ty narážíš, že se není ponorka, jako jo? Ne, není. My jezdíme navíc do té práce v různý pracovní době, že já nastupuju trošku dřív a Lucka tam jezdí později a někdy máme i jiný dny jako na službách, takže a jsme v jiném oddělení, takže nalezeme si na nervy, naopak, jako pořád spolu chceme být, takže funguje to. To je krásný. A o čem si povídáte nejčastěji, když si teda nepovídá? Já ji pořád vyhlížím. Když si nepovídáte o práci, tak co je vaše společný téma? No, tak Lucka je zrovna ten typ, který moc nezavře pusu, takže to vypráví hodně. Já jsem většinou v roli naslouchače, který jako takový trpělivý poslouchá, občas jako kejvá a tak, ale Lucka je zrovna takový ten typ, který opravdu dopodrobna všechno převypráví, takže se nenudíme. Prakticky u nás doma není vůbec ticho, zvlášť když jsou tam dvě děti, že? Takže to je vyloučený naprosto. Jestli budete ještě plodit dál, nebo jak bavili jste se o tom, o něčem takovým? V dnešní době plodit dítě je zázrak, že jo? Takže když Pán Bůh dá a budeme zdraví všichni, takže já a budu potentní, tak doufejme, že jo, ještě no. Ne, chtěli bychom výhledově, ale necháváme tomu jak volný průběh. Řekni mi, byla to láska na první pohled, protože přece jenom ty jsi Lucku znal z televize, že jo? Pak si tam nastoupil taky. Jak to vlastně bylo? Protože já jsem neměla nikdy šanci se vás zeptat a zajímá mě to. No, tam to bylo hlouždé mimochodem, tak si na to můžeš taky zeptat. Tam to bylo složitý, jak já jsem myslel samozřejmě dřív z televize, nějak mi nenapadlo, že bychom se někdy potkali, pak jsme se tam potkali v té televizi a taky jsem si jasně nějak líbil, byl jsem sympatický, takže... Luci, můžeš jít za náma? Jo. Ještě někam musí. Tak nevím, tak mi to vypráví teda, jak to bylo ještě jednou. Pak jste se potkali? Jsme se potkali na těch chodbách, samozřejmě sympatiák Michal jako zaujal, že jo. A pak byly takový ty oťukávačky, oni to taky znáš, taky měla pár chlapů. No měla akorát, že já jsem nikdy neměla jako lásku na první pohled, nebo jako vždycky jsem se zamilovávala, až když oni už se odmilovávali, jo, až třeba po půl roce. Bavíme se o lásce, Lucie, tak jenom už v podstatě vím všechno. Ne, Luci, řekni mi, jak si užíváš dnešní přímý přenos. Já bych chtěla pozdravit, nevím, do jaký kamery, samozřejmě všechny diváky, takže v první řadě dobrý večer. Užívám si to moc, samozřejmě, tak máme první řadu, takže krásně vidíme. Je to nádherný vystoupení, moc se mi líbilo vystoupení Lucky Bílý, Karla Gota, vlastně všech zpěváků, co tady vystoupili a užíváme se to docela hodně, je to příjemný. Co si Hrdličkovi nejčastěji zpívají takhle třeba doma? Nějaký dětský songy nebo teď jako, jo? Ne, my máme písničky, naše oblíbené, máme tři asi naše takový favority, který právě máme z dob toho úplného prvního poblouznění, kdy vlastně jsme si, Míša mi dokonce zpíval. A prozradíš se? Asi ne, to bych nechala. Jaký je váš song, jako? To bych neprozrazovala, ať máme nějaký takový to naše. No, je to teda český aspoň, nebo ne? Tyhle zrovna, na který Luzka naráží, jsou zahraniční, no a už vůbec nechtěl, abych je zpíval, protože to by na týhletý posvátný půdě byla obrovská ostuda. I když pro mě to byl nejkrásnější zpěv na světě, jo, kam se hrabe. Co na sobě máte nejvíc rádi takhle jako navzájem?
Já úplně všechno. Já bych nevypíchla jednu věc. Já si myslím, že jsme tak jako sladěný a že tam je fakt všechno z mý strany. Souhlasím s tím, nebudu k tomu víc dodávat. Kdo je u vás takovej jakože role ženy, role muže samozřejmě, kdo je takovej, že má občas jako navrh nebo hejbe tím vším ve vaší domácnosti? Tak já si myslím, že to máme tak nějak jako rozdělený správně, že právě máme ten mužský element, ženský element. Už musíte, tak potom to dopovídáme, jo?